videa a tady máme 4. díl u koní, takže můžeme jít na to. Takže vidím, že máte trošku natrénované koně, kromě tebe, a trošku ty to máš lepší jako ona. Takže vy se budete trénovat. Nelítej. Nelítej. Wow. Ještě, že tak. Pojď, skoč. Hop, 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 hop. Už je to lepší, pane? To teda trošku je lepší, no. Ale skákej furt. No boží, no. Hop, hop, hop. Můj koň taky umí lítat, hele. Co se to stalo? Co se to stalo? Co ti stalo? Mě bolí noha. Dobře, tak pojď se mnou. Vezmu tě na ošetřovnu. Pojď. Tak. A pojedeš na koňovi. Ať se ti nic nestane. Pojď. Tak a teď ti to odveze, jo? Já už to musím mít. Stalo se jí něco? Ne, tak ještě, že tak. A půjdeme mít zítra závody, tak se musíte rozdat. Kdo pojede první? Ne? Já se budu koukat, jak se vám vede tady v tom rožku. Kámen, nůžky, papír, teď, co jsi dal? Kámen, já? A ty? Hele, já ukazuju už tady tou mojí rukou. No papír, takže jdu já první na závody. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. I believe I can fly. Nemáš perovýho koně, on umí lítat, takže to přeskočí rychle. Je taky Došla jsem k obědnou, se tam objevila veverka a skřítce. Určitě to se sobě myslela, nebo se zakoupila. Nebo je ten kůň jenom nabarvený. Je. A jak teda může lítat, mě vysvětle? No to teda nevím, no. Tady ty. Tak. A můžeme jít. Zítra vás čekají hodně velký závody. Dobře, jeď. A tam do první, haha. No sláva, nazdar výletu. A já budu tady, že můj kuň nepočastaj. Já budu tady, počkám na ní. A už jsem zpátky, furt to bolí, ale... A už na to můžu šlápnout, takže je to v pohodě. Vy jste závodili? Tak. A teďka bude mít nejlepší, kdo se bude starat o svýho koně. Tam jsem na svém. Jo, tak se to dělá. Jak to dělá ona? Copyright. Tak a dám mu ohlávko. Lidi,
To myslíte, že to dělá správně já nebo oni? Jasně, že my. Bum. Ne, mi to spadlo do koše, oh my god. Tady trošku zametu, blá, blá. No, tady taky to trošku zametu. No, tak já budu vás čekat zítra na tom. V kempu vás čekám, dobře? Ale bez koní. Dobře. Tím pádem se jdu položit bič. Aha, to dělal špatně. A co jako, nemůžu to... Čo mi to spadlo, víš? To hodím sem. A, mi to spadlo do hovínek, Vám to spadlo do hovínek? To bych nechtěla. Juhu. Co tak čumíš? No musíte to uklidit u koní. Určitě. Udělej se to sama, když chceš tak. Víš co? Už jsme tady, ona ještě to dělá, ona je hrozně pomalá. Musíte ji vyhodit. Co kecají? Oni kecají, abych tam nemohla být. Oni hrozně kecají. A za chvilku stejně tu dům, takže nevím, co budu dělat. Tak to uklidím, mňám takový, to je kvalitní. A to tady klidně bude hozený, to ještě hodím po ty koně. Ať se to uklízí příště sami, bum. Myslíte, že jsem dělal správnou věc, tak dejte like a odběr. Teďka svým koníčkovi dám raní a svačinku. Koníčku, tady máš, ne? Děkuji. Co, ty umíš mluvit? Já umím. Teď jsem přece kouzelný kůň a mluvím jak lidsky, tak různýma jazykama a i koňsky. Wow, taky mám nejlepšího koně. Tam ty koně ať klidně umřou, protože to není moje starost. Nebo aspoň jim tam dám seno, když už. Nech mě bejt. Jak to, že mám mluvit se všemi koňmi? Protože máš kouzelnýho koně. OK, tak já vám to uklidím. Že teda můžu mluvit s váma. Co tam ti tak dlouho trvá, tak to uklidím po vás. Cože? Ona to uklidí po vás, tak to ne. A je to vážně úplně stejné uklizený. Tohle to musím dát sama tohle taky. Že bys to neuklízíte. No, abych nevyhodil vás. Ty jsi vážně šikovná holka. Tak pojď. Ten bič se ani nebudu brát. To je k ničemu. Vy si to neuklízíte, vy jste hrozný úplně. Jdeme do tábora. Ne, vlastně já nemůžu, pane, ne. Já už musím jít domů, maminka na mě čeká. Všechno se tě vyzvedne v táboře. Ona už tady bude někde stát, určitě, neboj se. Já už tady budu prostě stát, OK? Prostě ona tady někde bude stát, tady jsou všechny rodiče už. To je kroužek, to je náš pes, jo. Koníčci. Au. Nemůžeš tu tam chodit, to přece víš. Hap. Akorát je noc, tak nashledanou.
Mami, můžu doprovit ještě kamarády? No jistě, že můžeš. Proč bys jako nemohla? Jdeme. Wow. O, kouzelní skřídce. To jsem jednou viděla. Tak si lehněte. A jdeme. Opíkám se ňaminku, ňaminku, ňam. Já chci taky. Ňam. Tak to by bylo všecko. Jestli byste chtěli takhle další video, tak dejte like a odběr. A zvoneček nezapomeňte, takže jestli chcete další 5. díl, tak mi napište. Tak čau.